Ide tu reálna draka, trezlána i úplná trouba. To je náš ultimátní cíl, takže dneska toho satana koukej požadat o požehnání. Fakt pořádně. Hodnej satan, hodnej. Začneme kruhem, tam už by mohla být nějaká ta praxe po všech tutoriálech. Uděláme si S-ko, který nahrazuje páteř, a U-čko, který funguje jako čumáček. Doděláme očinnost pusu a ostatní takovýhle detaily, ale ještě netřeba se s tím nějak moc brblat, přece jenom je to teprve začátek. Tady to začíná být malinko složitější, přece jenom draku je sakra hromada, který ho se vybrat, takže my se obrátíme na stálého dobrého přítele, Pinterest. Tam se inspirujem. Takže nějaký epický blány okolo hlavy, taky nějaký hustý ostny, aby vypadal drsnic, nesmíme zapomenout na rohy, každý správně tak potřebuje rohy, a frajerský čír. Taky bychom měli dát nějaký šupiny, aby se necítil úplně nahej, takže veliký šupiny na spodek krku, menší šupiny na zadní část krku a nějaký kulatý šupiny i na keboli. Ale tam to s nimi moc nepřeháněte, OK? Pokud nechcete vybarvovat, tak v této fázi máte relativně hotovo, ale my vybarvujeme, takže čapněte gumu a hezky to porulujte a zesvětlete. Potřebujete se zbavit všech nedůležitých linek. Takže nyní nás čeká obtahovačka, což v podstatě znamená, že obtáhneme všechny linky, které si tam chceme nechat, a ty nedůležitý tam necháme zmizet. Na to škovo z hlídce, ještě ji budeme gumovat. No a to je konec prvního partu, takže dej follow, stav se na Twitch a tak. Bye bye!